Ahoj, já jsem Dominik Mašek, hráč Bohemky. Ahoj, já jsem Martin Hašek, taky hráč Bohemky. Na co, jo? Tak začni. To je na hraně, tyjo. Víš, ta žlutá. Jo, takže to je ten popcorn nebo zkažený vejce. Vajíčko. Tak, začneš? Mám, tak já ji vezmu jako vrch. Počkej. Ne, tato, dívej, tato. Jo, tato. Tak vezmu tohle. Můžeme, jo? Jdeme, jo. Popcorn. Já mám taky popcorn. Docela dobrá. Dobrá. Slaný. Tak, lehce. Jak kdyby bylo v kině. Není to špatný. Tak jedem další. Asi modrá. Nebo jako ta modrá barva. Zvratky. Zvratky a broska. Broska. Tak tě nech barvíme. Hodně štěstí. Úplně nemusím. Broska. Výborná. Nechutný. Sladějoučka. Fuj. Mňam. Pak chuť ještě do večera. To je fantastická. Tak jedem. To je tutti frutti nebo fusky. Tak mám začít? Jo, tak pojď. Tak zkusím tuhle. Ty zapadlý jsou lepší, jo, tak já jsem taky zapadnou. Já vždycky beru tu hodně barevnou. Tak jo. Jo. Tutti. No. Pro? Asi to typ, ale jako má taky divný zápach, jako. Toby is free. Já rozhodně tu ty fruty, ta je dobrá. Jestli to byly fusky, tak jsou docela dobrý. Asi ještě čerstvoučky. Ale spíš fusky, už to jako cítím, spíš jako takový ten počich už, víš. Fuj. Fusky, tak je. Ty vole. To už začala působit. Zas? Zas, to je... Zvratky anebo broskev. Tak tam začnu, jsou jenom dvě. Já začnu. Zvratky jsem ochutná. Bych radši jdu broskev. Já cítím ještě teďka ty ponožky. Broskvička. Fantastická zase. Sladějoučka. To je dobrá. Ale ještě cítím ty ponožky teda. Fuj. V nose. Já mám vůbec každou chuť. Tak jedeme pátou, jo? To je ta žlutá. My jsme opravdu originální. Zase ty. Jo, to je taková ta bílá. To jsou ty vejce. To jsou ty vejce. Ah. Ne, tato ne, tohle je různá. Můžeme, jo? Popcorn. To se pak nedá. Zatím ti štěstíčko přehrá, co? Jako jich byl v kyně. Popcorn dobrý. Kolik máme? Pět, jo? Šest? Díky bohu. Tak jen. A tu ty fruty, anebo fusky, no ty docela šly, tak začít. Ty fruty potřebuju. Tu ty fruty mám dobrou. Tak mám zase ty fusky, ty vole. Ale já je s ním. Tyba, tyhle byly víc propocený asi. To bylo horší. Jo. Tak jedem. To samý. Tak to zase, asi ne. Tak ještě jednou, to už tam ani nejsou. Jo. A tak tyhle. Jo, to je ta posekaná tráva limetka. To jsou tyhle, jo. Tak já začnu. To by nemuselo být ani jednou pes tak hrozný, ne? Tohle to vypadá deformovaně. Tak jdem. To je ta tráva, ne? Já mám taky trávu. No zapoj. To jde. Tak ječmen. Tak není to úplně chuťovka, ale klidu. Lepší než ponožky teda. Než zvratky tak 8x. Tak jdem. Znova. Tak. Protoč. A zvratky. Ne. Ale ty už tam nejsou. Jo, tak dobrý. On už tam nejsou. Tak ještě jednou protočím. Ale to jsme ještě neměli. To je konzerva. Psí žrádlo. A čokoládový
A čokoládový pudink. Tak začni. Pudink můžu. Tak je. Jo. Pudink. Fuj, tak to až je vyplivný, ty vole. Pudink dobrý. Tak to je humus. To je žrádlo psí. Tak, to je nechutná. Ještě jednu. Mrzí mě, že si nedáš ty zvratky teda. Ty vole, tak, ty tak je fakt, vytoč. Ty byly fakt lahutko. Ty už tam nejsou. Tak dej poslední. Tak ty se zrovna tam nejsou. Zase ty ponožky. Ty vole, ty už jsem měl dvakrát. Dvakrát. Tak to ty furt ty teď. Tak jdem. Souhlučný. Do třetice fusky. Souhlučný. Ty jsou takový jako, když to zacítíš nosem, tak je to... Ale zvratky horší. Zvratky nejhorší. Dobrý. Třikrát fusky. Posekaná. Posekaná tráva a konzerva jinak dobrý jako. Broskvička byla dobrá. Myslím, že fajn. Fusky se dali sníst. Krásou cítí v nose trošku. Tak jo, to asi všechno. Tak dík za soutěž. Počkej, ještě neodkazy, sleduj naše další video.